U této zajímavé kruhové křižovatky mezi ulicemi Na Václavce a Peroutkova nalezneme autobusovou zastávku Malvazinky. Ale všimněte si nejprve té kruhové křižovatky. Ona to totiž kruhová křižovatka není. Jen se několik malých křižovatek pro okolní uličky potřebovalo oddělit od hlavní silnice. A tak vznikl tento malý objezd. A vzhledem k tomu, že na něm všude možně parkují auta, moc hezky to nevypadá. Samotná zastávka Malvazinky se nachází o několik metrů dále a je také jednoduše zasazena do silnice v místech, kde by jinak stála auta. Okolní ulice sice disponuje drobnou zelení v podobě stromů, ale to nepomáhá dojmu nedostatku prostoru na zastávce, který tak stále zůstává špatný. Také by se mělo říct, že odtud jezdí autobus na Smíchov nebo Jinonice a je to na obě strany podobně daleko, protože stojíme na samém okraji Smíchova, Košíř a skoro i Radlic. Akorát tu zmíněné názvy nikdo nepoužívá, a tak v podstatě nelze pomenovat místo, kde jsme. Nadhodím tedy ještě Farkáň a Valtrovka a budu doufat, že váš místopisný typ bude trochu správný. Pokud zůstaneme ve smíchovské části, podaří se nám zjistit i původ jména zastávky. Pochopitelně se jedná o bývalou usedlost a asi nemusím připomínat, že v této oblasti najdeme usedlosti na každém rohu. Tato se ovšem dochovala ve významné poloze a dnes slouží jako soukromá klinika. Je pojmenovaná po majiteli Tomáši Malvazim, který zde kromě toho vlastnil i vinné sady. A tím se možná dá vysvětlit, proč se zastávka jmenuje Malvazinky a nikoli Malvazinka. Ještě v jiné části smíchovského území je zajímavá malvazinská kolonie. Tvoří malinké domečky s malinkými zahradami spojené malinkými uličkami. A to nejen okolo a mezi, ale dokonce i skrzně. Otevírá se nám tak možnost si dopodrobna projít a přemýšlet, jak takové zvláštní bydlení vzniklo. Ačkoliv to totiž vypadá jako levná dělnická čtvrť, pravděpodobně zde už od začátku žila o něco bohatší třída, kterou zaštiťovalo město Smíchov. Stejně jako se stará o malvazinský hřbitov, který pořád funguje a doplňuje zvláštní rozložení místních uliček. Jak vidíme, přestože zastávka Malvazinky ošklivá, v jejím okolí nalezneme dost zajímavostí a za to dnes dostává 58%.